Tak my jsme si připravili, pochopitelně začíná škola, teda ne ještě, ta spíš končí, ale začne až příští rok, ale tahle škola International Art School Harmony začíná, tak proto jsme si připravili jako první písničku Dítě školou povinné. Dítě školou povinné dovede to, co mine. My jsme sice světa znalí, my jsme lidé s rozhledem, ale hrát si jako malí to bohužel nesvedem. Co se ale nestane, když si dítě zamane? Kuchyně se stane lesem až lidé medvědem. Já i vy totiž se nesem, že to taky nesvedem. Dítě věří, že z domu do ulice třeba chodba tajná. A takové domovní důvěrnice nemá ani šajna. Dítě školou povinné dovede to, co mine. Dejme tomu elektrice, lučí se rozplyne. Dítě bloumá po Africe, loví lvice a mine. Ale hrát si jako malý, to bohužel nesvedem.